Ahoj, opět se vám hlásí Dr. Z s dalším dílem z Let's Play Terraria. Hlásím se po delší době, byl jsem teďka nějakou chvíli pryč a když jsem se vrátil, tak nějak nebyl čas nahrávat a hrát. No, hrát čas byl, ale nahrávat čas nebyl. Tak jsem si říkal, že by bylo vhodné udělat další díl Terrárie, vzhledem k tomu, že už dlouho jsem nic nenahrál z téhle hry a úplně jsem zapomněl skoro, jak se tohle hraje, protože ty předešlé díly byly nahrané dopředu, takže Terrárie jsem hrál už aspoň 14 dní, možná díl, 3 týdny. A jak se tahle vůbec hraje? Co jsem to chtěl? Jo, zase jsem si blbě tady dal měřič FPS v programu, kterým nahrávám toto video, takže nevidím půlku svého zdraví, což je super. Jak tak koukám, mám 220 hitpointů, takže jsem si chtěl zabojovat s bossem, jenže... A já vás tady trošku klamu, protože jsem si samozřejmě zahrál chvilku předtím, než jsem začal nahrávat. No, chvilku. Byla delší chvilka, byla tak hodinka a půl. Ne, takže trošku jsem se zase do toho zpátky dostal, abych nebyl úplná lama. A uvědomil jsem si, že bych potřeboval trošku lepší zbroj, než jsou ty dýně. Že ta dýňová zbroj, kterou mám. Takže to bude chtít něco trochu lepšího, než začnu bojovat s tím obrovským otravným okem. A tím lepším bude zlato. Ale zatím mi moje zásoby zlata stačily pouze na tady zbroj. Na jeden kus zbroje a ještě mi zbývají dva, které stojí, mám takový pocit, 20 a 25 zlata. Což je 45 zlata, skloňte se před mými matematickými schopnostmi a já mám pouze 19 zlata. No, takže ještě 26 potřebuji. Stříbro mám, ale tam je dobrý ten bonus, když máte celý set zbroje. Tak se bude muset jít vydat někam, hledat nějaké zlato. Já jsem to tady trochu více prozkoumával tady. Takže tady je poměrně ještě dost místa, kam bychom se mohli vydat. A co bychom mohli najít. Zlata tam bylo taky slušně. Tak já tady budu takhle zbytečně kecat a stát a budu se snažit tam dostat co nejrychlejc. A kecat! Au. Kecat. Během toho. No. To se nám nějak seklo. Zajímavé. Tak, musíme se tam dostat. Ale budeme potřebovat tak nějaký gel. Proč se to tak seká záhadně? Zvláštní. A budeme potřebovat nějaký gel. Je tohle nejrychlejší cesta? No samozřejmě, to je jediný vchod do téhle oblasti. Doufám, že se nezabiju nějakým pádem. Ale ono tady docela... ono tady docela rychle dolů. Kudy má vlastně já musím jít? Jo, tudy, takhle nahoru, tudy. Zdá se mi lepší se dostat sem a dolů to prokopat, než to celý obcházet. Oh, to je ten, to je červ. Oh, chcípni, hajzle. Tady zabijeme pár zombíků. To nejsou zombíci, ale kostlivci. Tak, chcípněte. Tak, výborně. Jsme přesně tam, kde jsme chtěli být. Jsme, takže se prokopeme až dolů. Tak. Když si tak říkám, jsem si mohl ze stříbra. A já už mám vlastně stříbrné, tak nic. Jsem si chtěl... Stříbra jsem si říkal, že bych si mohl vyrobit nějaké nové nástroje, ale už mám, to už bych chtěl pak ze zlata a zlato samozřejmě nemůžu
postrádat. Co je tady nahoře? Ohohohoho. To jsem přesně potřeboval, to jsem přesně hledal. To je krásný. Tak. Všechno to natěžíme. A poslední. A jdeme dál, jdeme dál. Tady je měď. Mědi mám teda tolik, že nevím, co s ní. Tak si říkám, jestli ji těžit nebo ne. No, nechám ji tady. Nebudu vás zdržovat těžbou mědi, když ji ani nepotřebuju. Musíme trochu zefektivnit. To je nějaká... shift. Shift mi blbne. Tady nějaká kláskyně, nebo co to je? No, tady si to samozřejmě zničím, tu louč. Co to je? Co to je? Nic to není. Tak super, tak jdeme dál. Aha, tam to jde, dolů to nejde. Pojďme takhle dolů, bokem. Tak, abych tady jenom tak neseděl a nemlčel, zatímco se tady budu snažit prokutat dolů. Tak, no novinka, přišel mi konečně asi po 3 měsících klíč ke hře Hearthstone. Takže to bylo v pondělí, dnes natáčím je středa. Tohle video by mělo jít snad co nejrychleji ven, protože už dlouho nic jsem neuveřejnil a chci... Ten plán je takový, že prostě chci zveřejňovat video každý den, alespoň každý den. Jo, takhle. Každý den, případně jednou za 2 dny, když nebude čas zhruba, tak aspoň jednou za 2 dny, což bylo teď, protože jsem byl pryč a musel jsem nějak fungovat ze zásob, které jsem měl nahrané, co to bylo Don't Starve a FTL, a ještě tady mám jednu epizodu Don't Starve, kterou jsem si říkal, že uveřejním včera, ale nechtěl jsem tam mít 2 Don't Starve epizody. Chci to prostě střídat, aby to bylo trošku taky rozmanitější, protože si říkám, že ne všichni koukají na všechno, někdo radši to, či ono. A pokud bych uveřejnil 5 dní v kuse jenom Don't Starve, nebo FTL, nebo Terrary, tak zase ostatní by neměli co sledovat. Tak proto to radši střídám takhle. Tady se nedostanu, to se netrefím. A... No, ale došel mi klíč k Hearthstone, na což jsem čekal opravdu asi 3 měsíce. Tak dlouho jsem byl přihlášený k beta testování, no, k té beta verzi, no, testování, co to je za testování. No. A tady je nějaká tma, tak si tam hodíme tady glow stick, který samozřejmě dopadl úplně někam jinam, než jsem chtěl. Tady je to onsta. No a tu hru jsem strašně dlouho čekal, chtěl jsem si ji zahrát, sledoval jsem pořád nějaká videa na YouTube a už jsem si říkal, že no, že budu mít prostě smůlu a budu muset počkat na oficiální spuštění, které by se podle posledních údajů z BlizzConu mělo uskutečnit někdy v prosinci. Teď se tady asi udusím. Neudusím, v pořádku. Mělo by se to uskutečnit někdy v prosinci, to oficiální spuštění, které aspoň to, co říkali, samozřejmě následoval vtip, že pokud říkají v prosinci, tak myslejí v lednu, tak uvidíme, jak moc
to dodrží ten prosinec, ale sice zatím teda není nikde nic oficiálně, to nefunguje, oficiálně napsáno, ale to je to, co řekli. Na, to je to, co... Na. Na, ty blaho. To je opravdu... No, ještě tohle. Ještě tohle. No, to mě baví. Že jako vždy jsem si zapomněl vypnout telefon, tak to budu muset nějak střihnout a... uvidíme, jak moc to bude znát na samotném videu. Doufám, že vůbec. Opravdu tyhle, vždycky zapomenu na... Dolů už nechci, tam nic není stejně. Zapomenu na ty nejzákladnější věci, aby tu byl naprostý klid při nahrávání. A už několikrát jsem si samozřejmě zapomněl vypnout telefon. A musel jsem to tak vystříhat. Což je vždycky naprosto neskutečná otrava. No dneska to je opravdu skvělý. Tak, ani nevím, o čem jsem už mluvil. Takže... asi pravděpodobně Hearthstone. A... ještě se... Ne, to nechci stejně. Chci zlato do prčic, už zlato. No, hurá! Konečně, zlato. Tak, přepni se, tak. Hearthstone. Mám, hraju, pořádně to neumím. Ale, tak prošel jsem si tutoriálem, splnil jsem pár těch questů, co tam bylo. A už jsem dokonce udělal, byl jsem dvakrát v aréně, první vstup do arény je zdarma, takže to je docela fajn. Jinak jsou 150 zlatáků, nebo případně kolik to je, $2, což mám takový pocit, tam je jinak za euro 49, nevím, nekoukal jsem. Každopádně za peníze si kupovat teda vstup do arény nebudu. A ježišmarja, to byla nějaká mrtvola, aha. Nebo mrtvola, to byl nějaký živý parchant, ale stříbro. A prošel jsem si teda už dvouma arénama, výsledky teda nebyly nějak závratný, ale ani to nebyl takový propadák, jak jsem si zpočátku myslel. Takže jsem měl v obou případech skóre 3-3. Aho. Což není úplně... Jak se mě vždycky to pozadí, to mě fascinuje. Což není úplně špatný. Dole už je to zajímavý. A zase nějaký červ tady je. Kde seš, parchante? No, skoro 3-3, což... jsem si říkal, nebylo zase tak... špatný na to, že jsem to šel poprvý tu arénu, i když teda jako viděl jsem těch videí jsem viděl opravdu hodně už a říkal jsem si teda, že by mi to mohlo hodně pomoct při takové potenciální situaci, že si to pak zahraju sám. Ale abych pravdu řekl, tak jsem evidentně prostě moc nedával pozor během sledování těch videí a spíš jsem tak nějak jenom koukal. Aniž bych opravdu, řekněme, studoval, jak se co hraje. No, to je jedno. Takže Hearthstone je, Hearthstone bude i na kanále, tam si uděláme nějaké video, představíme si možná vzhledem k tomu, že mám opravdu málo karet a nehodlám si kupovat nějaký balíčky, jakože za kolik tam mě, za 45 euro mají 40 balíčků karet, což je 5 karet v balíčku, takže nějakých 200 karet za 45 euro,
Ale to já si kupovat rozhodně nehodlám, nebo aspoň ne v nejbližší době, na to nemám. Tak tady taky nic není, tady už jsem byl, s váma nechci, ale tak tebe zabiju. Tak a proto tedy nebudu hrát ten mod herní, který se jmenuje Constructed, kde si vlastně vytváříte sami balíčky v závislosti na tom, jaké karty doopravdy máte, a můžete pak hrát ranked a unranked mod, tedy nějaký žebříček, případně jen tak jakoby pro zábavu vyzkoušet si, co a jak, jestli to funguje, aniž by vám to ovlivnilo, aniž by to ovlivnilo to postavení nějakým tom žebříčku. Takže to zatím hrát nebudu, to jsem zkoušel jen tak ze začátku, protože to bylo součástí těch questů a hlavně takhle, ono Hearthstone je v tomhle naprosto geniální, protože má skvělej matchmaking systém, tedy to, jak vás páruje s vaším protivníkem, to je naprosto skvěle udělané v téhle hře. Teď přemýšlím, jak skočit. Ono to je osvětlené, no, ale tak hodíme si tam ještě takhle jednu a druhou, která se mi samozřejmě nepovedla. Tak. No, ten systém je tam naprosto skvěle udělaný a páruje vás to opravdu s lidma, kteří jsou na stejné úrovni. A myslím si, že nejenom jakoby počtem vyhraných či prohraných her, ale i počtem nebo množstvím karet, které mají. To znamená, že mě to třeba nespáruje s člověkem, který už má všechny možné karty nazbírané. Bude mít třeba podobnej poměr výher a proher jako já, ale bude už hrát třeba, já nevím, 2 měsíce, bude mít daleko více karet, tedy i třeba lepší karty. A takže takhle mě to nedá dohromady s takovým člověkem. A tady už jsem byl. Ale naopak mě to dá dohromady s člověkem, který fakt začíná, protože když jsem hrál první teďka ty hry, tak mě to opravdu dalo s lidma, kteří měli stejně blbý karty jako já, nebo ty základní, a opravdu taky jim trvalo všechno, jakákoliv akce, jakékoliv kolo jim trvalo docela dlouho, než odehráli, protože všechno promýšleli, jestli to dělají dobře, jestli to dělají špatně, nebo co můžou a jak to můžou. Tady nic není. Takže ten systém je tam opravdu skvělý. No, to si nezahrajeme, zahrajeme si ale arénu. Ježiš, co to je? Jo, to je sliska. Zahrajeme si arénu, protože a poněvadž, to je stejně vtipný, že hraju Terrarii a mluvím o jiných hrách, nebo celkově o dalších věcech, než abych mluvil o Terrarii, ale tak co bych vám tady povídal, že? Jak si tady hezky těžím, k Terrarii si dostaneme, až bude něco zajímavého. Ale takže v Hearthstone si zahrajeme arénu. To je naprosto zlato. Výborně, víte, dostali jsme se k něčemu důležitému, tak jsem okomentoval Terrarii. Sice jenom výkřikem zlato, ale Arena Hearthstone. Zaplatíte 150 zlatáků nebo 2 dolary, ale u nás to jsou eura, což nevím přesně kolik, myslím, že je euro 49, tak nějak. A máte na výběr z 3 náhodně nabídnutých hrdinů. Jednoho si zvolíte a pak si postavíte svůj deck, s kterým budete hrát, který se opět víceméně náhodně staví, protože jednak musíte mít 30 karet v tom deku a ty si vybíráte, vždycky máte na výběr ze 3 karet a
a jednu z toho si zvolíte a takhle pokračujete, dokud nebudete mít všech 30 karet. Dokud si nevytvoříte ten celý balíček, celý deck. Tak, pak už máte vytvořený deck, máte 30 karet a můžete jít hrát. Jste opět dobrým tím matchmakingem, párování s hráči. Au. A ten je nějaký nesmrtelný, ale parchant. A mám takový pocit, protože jak jsem hrál ty... Hrál jsem teda jenom dvě arény, ale je tam i ze sledování ostatních lidí, jak hrajou, a z mé vlastní zkušenosti teďka, což se mi celkem potvrdilo, to, co jsem si myslel už právě z sledování videí, tak jsem si tak nějak říkal, že ten matchmaking v aréně chodí ve stylu toho, že ze začátku vám to nabízí lehčí soupeře. A pak, až třeba dáte lepší skóre, tak vám to nabídne obtížnější protihráče. Což je zajímavé, protože vždycky jsem měl skóre, třeba teďka, jak jsem hrál ty dvě arény, tak jsem měl skóre třeba 3-1 a 3-0 a pak už to najednou bylo 3-3. Vždycky. Takže a ty soupeři byli opravdu těžší, byli zkušenější, dělali zajímavější hry, zajímavější kombinace karet, měli i zajímavější karty a prostě hráli líp než ti první soupeři, které jsem snadněji porazil. Takže ten matchmaking v Hearthstone je opravdu skvělý. Třeba pokud bych to měl srovnat s matchmakingem v Might and Magic Duels of Champion, které jsem tady představoval, tak to je docela rozdíl. Duels of Champion vás páruje, si myslím, akorát na základě toho ratingu, který máte. A to je výsledku dost málo, protože než nasbíráte vše možné karty, dobré karty, tak to trvá. A vzhledem k tomu, že ze začátku třeba vyhrajete, já se furt teďka držím na stejném ratingu víceméně. Zlato. Protože jednu hru vyhraju a pak zase prohraju. A pak zase vyhraju a pak zase prohraju. A takhle to jde dokola. Je to takové zvláštní a myslím, že se tam člověk dlouho zasekne na nějakém mrtvém bodu, než nazbírá dobré karty a může se posunout dál trochu v tom ratingu a žebříčku. No, ale tady bylo zlato, ne? Bylo tam zlato? Že tady bylo? Nebylo. Tak nic. A to je akorát železo, no tak já myslím, že kolik už máme. Vzhledem tomu, že to bylo nějak přerušeno, ale myslím, že tahle epizoda už bude asi dostatečně dlouhá. Když tady zabijeme tuhle ovečku a kupneme se, ne, máme tady jenom nějaké železo. No to není ovečka, no já tomu říkám ovečka. A slizce říkám slimák, že jo, takže to je jedno. A tady s touhle poslední železnou... S tímhle posledním železním nalezištěm se s vámi asi rozloučím a jenom ještě připomenu videa, na která se můžete zřejmě v nejbližší době těšit, tak jednak tady ta terárie, ale to už asi víte, když ji sledujete. Pak další hrdina ze Solstice arény nebo hrdinové, uvidíme, jak moc rychle to budu hrát, nebo hraju to pořád, ono mě to baví, ono to je rychlý a zábavný, ale rychle to budu vydávat a dál. Dál určitě Don't Starve, to je jedna věc, určitě FTL, to pokračujeme, to musíme dohrát, prostě to jako... I kdybych začal ztrácet odběratele, tak to budu hrát a musím to dohrát. Co dál, co tam máme?
Might and Magic Duel of Champion taky ještě aspoň jedno video. Koukal jsem, že je o to hodně velký zájem, což se nedivím, ta hra je poměrně taková, no, mohla by dělat lepší práci s tím, jak vysvětluje některé postupy, no, ale tak to už je na jinou debatu. A teďka přibude Hearthstone a tam asi vzhledem k tomu, že mé znalosti z téhle hry jsou zatím na opravdu minimální úrovni, tak se nebudu snažit dělat nějaká jakoby videa, která by měla nějakým způsobem radit a učit vás, jak tu hru hrát, protože to není zatím v mých silách rozhodně. Rozhodně, určitě by se tady pak objevilo spousta lidí, a ty to hraješ blbě a ty to neumíš a tamhle, ale jsi měl hrát tuhle kartu a ne tamhle tu kartu a ježišmarja, ty jsi nevšiml tohodle a tamtoho. Jo, hele, Safíry, já to chápu, všichni jsou na tom líp, všichni to umějí líp a prostě já se u toho jenom bavím, hraju to pro zábavu a třeba taky pro vás, že pokud vás baví se na to dívat, tak budete mít možnost. No a v neposlední řadě, teď jsem do toho trochu křikl, takže majitelé sluchátek asi se trochu lekli, ale v poslední, teďka vlastně nakonec ještě jedna hra přibude, doufám, protože už jsem zase dlouho nehrál, už jsem zapomněl, jak se to všechno dělá, což je škoda, protože jsem se to snažil celý minulý týden naučit. A tou hrou je Prison Architect, ale to bude nejdřív tak příští týden, možná až ten další, až se pořádně naučím všechno, co jde, protože tady bych opravdu chtěl udělat nějaký třeba takový představení, abyste věděli, co a jak a takhle. No, tak, už jsem kecal víc, jak jsem chtěl, už je to opravdu dlouhý. A já se s vámi loučím, díky, že jste sledovali tohle video. Děkuji vám za pozornost, dejte like, přidejte komentář, přidejte se k mému kanálu, dejte odebírat. Já vám za to budu nesmírně vděčný a budu se snažit přidávat další a další videa. Takže ještě jednou díky a čau.